Na líbání nedošlo, ale Highway to Hell k rudým dňáblům absolvovali jak Angel Di Maria, tak Luis van Gaal. Právě Angel Di Maria strávil jednu sezónu v Manchester United právě pod tímhle trenérem. A je to velmi zajímavý, byť možná trošku bolestivý a hořký příběh, který dneska proberu také s našimi hosty Honzou Kolerem, Františkem Strakou a Martinem Iránkem. Pánové, hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Musím se zeptat, když Di Maria přicházel do Manchesteru United, z Realu Madrid byl obrovskou, řekněme globální hvězdou. Byl jedním z nejdražších fotbalistů planety. Dostal i to legendární číslo 7, který je v Manchester United rezervované jenom tím nejvě těm největším hvězdám. Čekali jste v té době, že takhle neuspěje a že po jedné sezóně bude utíkat jinam? Tak já jsem to nečekal, samozřejmě tenkrát přišel z Realu v opravdu dobré formě, kde se vypracoval opravdu v, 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 výborného hráče, ale, ale prostě asi ten Manchester mu, mu nese, ten Man, ani tomu Manchesteru samotnému se moc nedařilo a to potom je, je pro, i pro ty nové hráče těžší na tu adap, adaptaci a ještě problémy s trenérem, takže takže nakonec toho byla jenom jedna sezóna a přestup do PSG. Hmm. Luis van Chal tvrdil, že za tím jeho neúspěchem byly i osobní problémy, to, že se nezžil s těmi podmínkami životními v anglickém prostředí. Martine je v tomhle pro futbalistů právě Anglie něčím specifická. Tak je pravda, že tam se musí dopravdy dařit, když to řeknu, musí všechno fungovat, protože já osobně jsem tam nebyl moc nadšený z toho počasí, kde každý druhý den prší. Hmm. Když to řeknu, nebyla tam pořádná parta, takže jako ty lidi byli trošku chladnější, tím spíš, že on je vlastně ženský typ, je zvyklý na zábavu, prostě lidi tady to okolo a to tam přímo v Anglii jsem nezažil, no, takže myslím si, že to bude jedna z věcí. Hmm. Uh, Franci, uh, bereš tohle do jisté míry jako selhání trenéra, tedy fan chála. Že se mu nepodařilo nějakým způsobem uh, takového hráče zapracovat do systému. Jsou hráči, kteří uh, padnou tomu trenérovi Douka, jak já říkám, anebo, nebo s nimi má, máš určitý problémy. To se i stává, že třeba nepasují ani do toho systému, co on chce hrát. Hmm. Ale já jsem měl, měl možnost vidět i to PKčku včera, tu tiskovou hmm. konferenci, kterou oni měli, a tam se k tomu. Fanchal dobře vyjadřoval a, a naprosto suverénně, že to strašně moc mrzí, to, co se stalo, ale že tady má vedle sebe depaje a tak dále, to jsme viděli v tom příspěvku, ale že jako trenér je to nesmírně těžký udělat určitý rozhodnutí, který je velice nepříjemné, nejenom pro hráče, ale i pro trenéra. To znamená, to znamená, buď ho postavíš nebo nepostavíš, pak je to otázka vlastního ega, jak to ten hráč přijme, jestli ano nebo ne. Padla také zmínka o tom, že Angel Di Maria nebyl úplně stotožněn s tím stylem komunikace, protože říkal, že Fanchal si hledá jenom ty negativní momenty, že ho nechválí. Je tohle Uh, způsob práce prostě trenéra, že by měl najít ke každému, já tohle neb... cestu? Nebo já tohle to ne? neberu, poněvadž tyhle ty, -ty hmm. věci by se měly řešit interně. Hmm. Promiň, tohle to vůbec nemá jít ven. Když má teda trenér, nějaký problém s hráčem, s ráčem, nebo v obráceně, tak by si k sobě měli najít cestu ale ne, aby se to pak publikovalo také na veřejnosti. S tím je absolutně to je, to je s veřejněním, to je samozřejmě jasná věc, ale co ta samotná komunikace nebo způsob komunikace, o které se Di Maria zmiňoval? Ale samot, já ti řeknu jednu věc. Já mám zkušenosti z arabského světa, z afrického světa a řeknu ti jednu věc. Jsou to hráči, a nejenom oni tady, a to jsou u nás hráči, Když máš konstruktivní kritiku, tak bys ji měl přijmout. A když teda ne, tak je to kontraproduktivní a já si myslím, že tam určitě byly třeba i věci, které když děláš ty dobře, tak je samozřejmě třeba i vypíchnu, ale jsou tam i věci, které se mi nelíbí a ty máš právo na to tomu hráči vyříkat, co by ještě měl zlepšit. On měl, je to 8 let zpátky, co tam byl, hmm. a byl tam s ním i Švajny, Švansteiger, a ten naopak zase vyprávil o Fanchálovi, že to je výborný trenér. Hmm. Takže je to všechno takový asi 50 na 50, někomu to vyhovuje, někomu ne. Spíš ale, jestli třeba to nenapovídá o tom, že když to vezmeme Němci, tak jsou takový, kteří jsou schopní, hmm. když to řeknu, pracovat pod trenéra a dělat všechno, se řekne. Jižní typy hráčů spíš potřebují, si myslím, jiný přístup, jsou to takový z a možná to je to právě ten, to, kvůli to on to, je to přesně řekl, že Di Maria je úplně typ člověka. Je to, je to přesně jižanský typ, který potřebuje úplně něco jiného, než právě třeba i ty hráči, kteří přicházejí z Německa nebo z jiných států, kteří jsou na tohle to zvyklí. Že jo? A pak přijde takový typ, jako je Fanchal. Já si myslím, že on je malinko takovej, takový jakoby, uh, uh, dynamický člověk, v mnoha případech třeba i nepříjemný. Jo? Ale i, i sami jsme viděli třeba na, na tom PKčku teďka, uh, že on je lidský, ale určitě něco jiného něho je, kdyby ta leta situace byla v tom směru, že by byli totálně třeba napnutý, že by museli za každou cenu a tak dále. Oniž postoupili, tady se hraje o semifinále a to je úplně jiná že jo, pohoda. Uh, Honzo, uh, jak to bylo třeba s Brazilci v Dortmundu? Jak se aklimatizovali třeba na německé prostředí? Hmm, tak já tam měl vlastně čtyři Brazilce a tak tři se aklimatizovali dobře. Dede, Evanilson, Everton, ty úplně v pohodě. Jediný, s kým byly problémy, byl Marcio Amoroso, který přišel vlastně z Itálie jako velká hvězda, nejdražší vlastně nákup hmm. Dortmundu. A, a tam první sezona dobrý, ale pak začaly problémy a, a měl, tam, měl tam i konflikty s hráčema a, a i vlastně potom i s trenérem, kdy mm. takový vzpomínka, kdych ho chtěl vystřídat, a on nechtěl jít ze hřiště, takže to jako. <laughs> <takže, laughs> to, tak to, to, to máte vy, trenéři, rádi. <laughs> tohle je ta otázka respektu takovéhle, no. hmm. že to je přesně takže to. Takže pak odešel že... vlastně, no, ano, že přesně to nešlo, ne, nešlo to, takže tady to byl asi stejný případ. Hodil se vůbec uh, Di Maria do toho uh, systému fanchála? Já si no. myslím, že ani ne. Ale to je otázka, chcete, proč teda no. ho vůbec kupovali. Vlastně, stav no, 40 no, milionů, stav no. 60 milionů stal 60 milionů je, Tenkrát to byl 38 let a to je to byl neskutečně ranec. A přichází mm. borec, já ho měl hrozně rád, mám ho rád. protože mm. mm. to je skvělý, skvělý borec, když ho vidím na hřišti, tak to je paráda. Samozřejmě dneska už je starší, už je to něco jiného, ale tenkrát jsem říkal, to je úplně super. A myslíte si, že mu to v jeho kariéře ublížilo, nebo mu to naopak pomohlo, posunulo ho to někam dál? Jak to teď vnímáte s tím odstupem? Tak Několika já jsem myslím, ale... ho posunulo, že šel do PSG a tam prostě je kolikátou, já nevím, desátou sezonu nebo kolikátou, takže tam prostě zapad skvěle. To samozřejmě vyuje. No, no. Byl, deset, byl v PSG a tam mu to neskutečně sedlo a tam prostě zažil spousty trenérů a, a byl klíčovým hráčem PSG, kde měl i skvělá čísla. A, takže tam je to vlastně najít prostě ten správný klub, prostředí, a trenéra a sedne si to, systém, že to je skvělý hráč. Ten systém, no, systém, systém, systém co, co Fanchal právě tady to vidíme na, hmm. teďka na Městoční světa, co, co on vlastně chce hrát. Hmm. To je disciplína, všichni za balonem a to je ty již, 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 již ani nebo jižní typy, ty to moc rádi nemají. Ty jsou hmm, spíš dopředu. Tak. A dá se tedy říci, že až Paris Saint-Germain uh, docenili Di Marieu, že tohle bylo jeho asi nejdelší angažma uh, tady v těchhle velkých klubech, uh, že teď v Paris Saint-Germain poznali tedy toho pravého Di Mariu? Tak myslím si, že on už to ukazoval v Realu, že je velice kvalitní hráč, ale PS, že jednoznačně ty hrajou stylem, že tři zůstávají hráči nahoře, nevracejí se, takže tam se on vlastně ukázají ty jeho kvality a v tu chvíli mu to vyhovalo, takže tam jednoznačně hrál výborně. Čili mu sednul ten systém uh, PS, Právěc, že? Cestěný. Cestěný. a Martine, jak bychom mohli zhodnotit teď tedy ten podzim který strávil Di Maria v Juventusu. To asi nebude úplně krátný no, čekal, jsem, čekal jsem, že přijde a Juventusu, ale bohužel hmm. bylo tam zranění, ale zase, když bychom spočítali, když to řeknu minuty, tak odehrál nějaký čtyři zápasy, měl tam tři asistence, jeden no. gol. Samozřejmě potřeboval by víc zrát, ale zranění ho tomu nepustilo. No. Franci, ty jsi zmiňoval tu tiskovou konferenci, na které Fanchal zmiňoval i tu předchozí roztržku, řekněme, s Di Marijou. Ale když vidíme vůbec to, jak Fanchal vystupuje teď na těch tiskových konferencích, je trošku jiný než býval. Vnímáte to, že přeci jenom ho ty události a těžké chvíle, kterými si on osobně v životě prošel, že ho třeba změnili? Přesně tak. Tohle je otázka opravdu, nejenom ty zkušenosti, ale tohle to jsou životní určitý věci, kterými ty procházíš. Hmm. Ať už třeba v té privátní sféře Mluvili jsme tady o tom, co musel měl, rakuvinu, hmm. prostaty a tak dále, Tohle to všechno věci musíš překonat, z se dostat hmm. uh, do povědomí a tak dále, jsi, us, musíš ty umět bojovat. A, a on to dokázal. A, a, uh, Umě má obrovský plus, protože uh, i když ten fotbal uh, není nějaký, že bychom byli z toho všichni nadšený. Ale on je pragmatický ten fotbal, on je účelný a to je přesně ono. On je, to, on je založený na taktice, disciplíně a dneska vidíme, kde oni jsou. A myslíte si, že i hráči ho třeba dneska vnímají jinak? V tom uh, nizozemském národáku to vidíme, že přece jenom uh, je tam víc úsměvů, je tam víc. Já si odeště. myslím, že určitě, no, že je to vidět. Vlastně ho pamatuju právě z té doby dřív, a kdy byl pořád naštvaný, furt ten se ani neusmál, takže tady opravdu změnil ty hodnoty. Myslím, že už se taky po té nemoci nechce tolik stresovat jako předtím, takže je víc takový happy free a to je vidět i v, přístupu k těm hráčům a myslím, že ho mají strašně rádi a ještě se jim daří vlastně jedno je vidět, věc, že myslím, že to je pro mě, to je tím věkem, že prostě ten trenér se mění, no, vyvíjí, posouvá. Jedna to jen jen mě třeba zajímalo, jestli, když jsi sám jako třeba stárnul, tak jestli si cítil, že proč jsi, proč jsi půl se nějak měnil. Já myslím, že to je jaský kariér. Jestli se Franc nestárnul, on jenom zkušenější a zkušenější. Barťa jste mi dala. <laughs> Očekáváte nějakou interakci mezi Demariou a Fanchálem i s ohledem na to, jak vanchál působí uvolněně, Třeba po zápase? Já si myslím, že ne, že to bude absolutně všechno v pohodě. Mm. Mm.